Dva rody vznešené a mocné stejně, překrásné Veroně, kam vás teď zvem. Krev krví znovu smáčí beznadějně, starou zášť živí novým plamenem. Z těch beder znesvářených do krve, vzdor hvězdám vzejde milenecký pár. Smrt těch dvou milenců však teprve pohřbí ten starý rodičovský svár. O jejich lásce k smrti předurčené, o nenávisti rozhádaných rodin, která ty děti do záhuby vžene, sehrajeme hru v trvání dvou hodin. Když něco pokazíme, dobře víme, že s vaší pomocí to napravíme. Romeo a Julie jsou nejznámějším párem světové literatury. Zná je úplně každý a stali se synonymem pro nešťastné milence, kteří zemřou pro lásku. William Shakespeare napsal tuto slavnou tragédii roku 1596, a to pro hereckou společnost Služebníci lorda Komořího. Vycházel přitom ze starších legend, jaké najdeme například v italské a španělské literatuře, anebo v antických mýtech. Hra se skládá z prologu a z pěti dějství a je napsána Shakespeareovým typickým pětistopým jambickým veršem, takzvaným blank versem. V monolozích používá často svou oblíbenou formu sonetu. Vůbec je tato hra cená pro svůj krásný jazyk, metafory a poetiku. Pochází z ní také mnoho výroků a známých citátů. Jako třeba když Romeo říká, kdo nezná rány, posmívá se jizvám. Nebo vyprávění o královně map, která po nocích rozváží lidem sny. A samozřejmě taky mor na ty vaše rody. Zde dodám ještě kafe, než začnem? Jo. Jdeš taky? Ne, dobrý, jen jděte. To je pořád Romeo a Julie, Romeo a Julie, Romeo a Julie. A na mnícha Vavřince si skoro nikdo nevzpomene. Úsvit už usmál se, obloha tmavá se v pruzích světla barví do krvava. Než slunce vlije radost do duší, rozjasní den a rosu osuší, nazbírat musím plný košík trávy, bylin i jedů, květů plných šťávy. Země je matka, co vše živé rodí, i hrob, v němž končí všechny její plody. Však z lůna hrobů bují život znova. Země je chůva, co své děti chová v náručí štědré, velké, nekonečně, bohaté, dobré, jako život věčné. No, a přitom, kdyby nebylo mě, mnicha Vavřince, nebylo by pomalu o čem vyprávět. Pojďte za mnou, pojďte vši, pojďte. Kdo ty dva tajně oddal? Já. Kdo vymyslel ten tajný plán s falešnou svatbou? Já. Kdo napsal dopis Romeovi, aby se toho nelekl? Taky já. Že mu ho posel nedoručil, to je věc druhá. Myslel jsem to všechno dobře, ale osud to chtěl nějak jinak. No nic. Vezmeme si to pěkně od začátku. Jdem příliš brzy, myslím. Neboť tuším, že cosi strašného a osudného se chystá ve hvězdách. A začne to právě dnes večer, tady na hostině. A ukončí to ten můj marný život předčasnou splátkou ohavné zlé smrti. Ať kormidelník mého osudu řídí mé kroky. A thousand kisses will I give, receive them, ready pay. Veronu 14. století ovládali dva nepřátelské rody, Montekové a Capuleti. Jejich bitky a souboje byly na denním pořádku. Jednoho večera se u Capuletů konal maškarní ples.
Slavilo se totiž zasnoubení jejich dcery Julie s hrabětem Parisem. Montekové se v domě Capuletů samozřejmě vůbec nesměli objevit. Ale to by nebyl dobrodruh Romeo, aby to neskusil. Spolu se svými přáteli Mercuciem a Benvoliem se skutečně dostal na zakázané území. Uvnitř spatřil krásnou dívku a na první pohled se do ní zamiloval. Dokonce hned zapomněl na svoji předchozí lásku Rosalinu. Okouzlení Julií bylo tak silné, že ho neskazilo ani zjištění, že jde o dceru hlavního nepřítele. Prostě láska na první pohled. We will agree as one. Jestli má ruka nevhodně a směle znesvěcuje tvou dlaň, tu svatyni. Ať rty jsou poutníci, co uzarděle, svým něžným hříchem ten hřích odčiní. Své ruce křivdíš, a to velice. Vždyť jako svátost vzýváš mne svou dlaní. Poutník se dotkne ruky světice. Dlaň líbá dlaň, než vyřkne zbožné přání. Světice mají rty. I poutníci. Ty rty jsou poutníče, jen na modlení. Světice, vyslyš ústa prosící. Beznaděj i hned ve víru se změní. Vyslechnu mlčky tvoje svaté přání. Tvé mlčení je pro mne požehnání. Julie se do Romea hned zamilovala. Její bratranec Tybalt ale nezvanou návštěvu poznal a udělal skandál, že nepřítel je v domě. Ale Romeovi nic nezabránilo v tom, aby se ještě v noci vrátil pod Julien balkón. Slavná balkónová scéna patří mezi nejznámější milostné dialogy vůbec a do Verony dnes proudí davy turistů, aby ji tam svým láskám přehráli po svém. Ach, Romeo, Romeo, proč jsi Romeo? Romeo. Romeo, proč jsi Romeo? Zavrhni otce. Odhoď svoje jméno, nebo když nechceš, přísahej mi lásku a já se zřeknu rodu Capuletů. Mám promluvit? A nebo ještě počkat? Jen tvoje jméno je můj nepřítel. Vždyť ty jsi ty, i kdybys nebyl Montek. Co je to Montek? Ruka, noha, tvář nebo nějaká jiná část těla? To přece není Montek. Vymění jméno. Co je to jméno? To, čemu se říká růže, pod jiným jménem vonělo by stejně. A kdyby Romeo měl jiné jméno, zůstal by pořád stejně dokonalý. Romeo, prosím, odhoď svoje jméno. Na kráse ti to v ničem neubere. Vezmi si mne. Beru tě za slovo. Řekni mi, lásko, tím mne znovu pokřtíš. Už nejsem Romeo. Chci být tvá láska. No je to krása, taková láska. A já jim hrozně fandil. Taky jsem je hned druhý den tajně oddal. Doufal jsem, že jejich svatba pomůže usmířit ty dva znepřátelené rody. Tři slova, Romeo, pak dobrou noc. Jestli máš se mnou čestné úmysly a chceš si mě vzít, dej mi zítra zprávu po někom, koho pošlu, kdy a kde se bude konat svatba. Vše, co mám, ti složím k nohám.
půjdu za tebou, můj pane, třeba až na konec světa. Svatba tomu ale nepomohla. Právě naopak. Bylo hůř a hůř. Tybalt pak vyzval Romea na souboj, ale místo něj se šel být jeho kamarád Mercutio a padnul. Romeo pak zabil Tybalta. Za trest ho vyhostili z Verony do Mantovy. Kisses will I give, receive them, ready, babe. A tak zůstala Julie ve Veroně sama a rodiče ji nutili do sňatku s Parisem. Naštěstí ale zasáhl kněz Vavřinec se svým plánem. Dal Julie lektvar, po kterém bude vypadat mrtvá a tím se svatbě vyhne. Tady máš lávičku. Než půjdeš spát, vypiješ tenhle výtažek a hned pocítíš chlad a silnou ospalost. Tep se ti zcela vytratí i dech. Nebudeš jevit známky života. Svaly ti ochrnou a budeš celá chladná a tuhá, jak bys byla mrtvá. A v téhle vypůjčené masce smrti zůstaneš celých 42 hodin. Pak vzbudíš se jak z příjemného spánku. Když ženich ráno přijde, aby tě vzbudil, nalezne tě mrtvou. Musíš být ale pevně rozhodnutá a ženský strach tě nesmí odradit. Posel má pak předat zprávu Romeovi, aby věděl, že všechno byla jenom léčka. Jenže... Shodou okolností ale tahle zpráva k Romeovi nedorazila. Posla s dopisem od Vavřince totiž nepustili do města kvůli morové nákaze. Romeo se dozvěděl jenom o tom, že Julie zemřela. V zoufalství si koupil od lékárníka jed, vrátil se zpátky do Verony a vydal se za ní na hřbitov. Tam potkal Parise, kterého v souboji zabil. V hrobce pak uviděl zdánlivě mrtvou Julii, naposledy jí vyznal lásku a vypil jed. Julie se probouzí až ve chvíli, kdy vedle ní leží Romeo mrtvý. Nešťastná Julie vezme jeho dýku a probodne se. Zemřou tak oba mladí milenci, ale skončí také věčný spor mezi rodinama Capuletů a Monteků, protože rodiny usmířil smutek nad ztrátou jejich dětí. Pochmurné jitro, chmurný smír nám věstí. Zármutkem slunce hlavu svěsilo. Zbývá jen zvážit milosti i tresty, odpustit nevinným a strestat zlo. Smutnější příběh nikdo nevypoví než ten o Julii a Romeovi. Světice, vyslyš ústa prosící, beznaděj i hned ve víru se změní. Vyslechnu mlčky tvoje svaté přání. Tvé mlčení je pro mne požehnání. Shakespeareovi mladí milenci sice zemřeli, ale jejich láska žije dál a dočkala se tisíců různých zpracování. Oblíbená je třeba baletní verze Sergeje Prokofieva. Nebo opera Charlesa Gounoda. Nebo nejrůznější filmové verze. Třeba ta z roku 1968 v režii Franka Zeffirelliho. Nebo filmová adaptace z roku 1996 s Leonardem DiCapriem jako Romeo. Do italské Verony se dodnes jíždějí turisté z celého světa, aby se tam vyznali ze své nehynoucí lásky.
Hlavně se chtějí poklonit největšímu milostnému příběhu všech dob. Lásce, kterou neděsí žádné překážky. Tak ať žádné překážky nevyděsí nikdy ani vás. A thousand kisses will I give, receive them, ready pay. And if we chance to count the miss again, we'll